Takže všechny vás zdravím, ahoj, pěkný den, vítám vás u druhého videa ze série Quick Info. Ano, a dnes už jste si to možná přečetli, že tu bude Ford, že vlastně probereme si Ford Mustang, základní informace. Hned na úvod, tady máme dva obrázky, tady vidíte, jak vypadal kdysi a tady vidíte, jak vypadá ta současná generace. Opravdu velké změny proběhly, vůbec to už nevypadá podobně jako ta vodní verze, ten nový. A tady, takže tu máme hnedka na začátek, nemáme tu otázky, pane bože, co jsem to zase vymyslel. Máme tu tři informace. Takže máme tu tři informace. Takže za prvé, sportovní auto, také verze kabriolet. Za druhé, můžete ho mít s motorem V8 nebo také 2.3 EcoBoost, to je čtyřválec, ale s tím už to není tak rychlý, ale zase je to lepší v zatáčkách, protože to je mnohem lehčí. A za třetí, na svou kategorii je s cenou kolem 1 000 000 velmi levný. Kdybyste chtěli konkurenci, třeba vemte si, že BMW řady 4, já myslím teď tu končící generaci, ne tu novou, stojí kolem 1 000 000 taky a dostanete za to prostě nejvíc šestiválec a zdaleka to nepojede tak rychle jako Ford Mustang. Takže na tuhle třídu fakt úžasná cena. Jako, samozřejmě, že je to drahé, ale na tu třídu je to poměrně dobrá cena. Tady máme obrázky, tady vidíme vlastně tu verzi GT, má 8-válec, když vzadu uvidíte ten nápis GT, tam to znamená, že to je ta verze s 8-válcem. Tady je ta původní verze Bullitt, která si zahrála, tohle je přesně to auto, co bylo v tom filmu, teda nevím, jestli přesně tohle, ale bylo to, myslím, nějakým filmu tohle auto. A tady, to je úplně nejžhavější novinka, Ford Mustang Mach-E. Vůbec to není tak hezké, je to SUVčko samozřejmě moderní. Myslím si, že už se to začalo vyrábět, tuším to podle mě správně. Vůbec to není tak hezké a takhle měla vypadat třeba nová Kuga, jo, a ne Mustang. Ale naštěstí tenhle ten sporták se pořád dělá a bude se dělat zároveň s tím Mustangem Mach-E. No, takže tak, potom videa, to jsem dneska žádné nescháněl. Chci ještě k tomu dodat, v interiéru je to taková plastová popelnice, to říkali v Top Gearu na americký auta. Prostě hodně plastu, tvrdé plasty, jo. Ne nějak extra dobré zpracování interiéru. Co se týče jízdních vlastností, jezdí to opravdu dobře, ten 8-válec má nádherný zvuk, to u toho 4-válce 2.3 EcoBoost fakt není. No, takže už nevím, co k tomu ještě dodat, možná ještě bych k tomu dodal, že to teda, je to docela levné auto na svou třídu, vzadu to mám takový malý spoiler. A ještě k těm jízdním vlastnostem, tak s tím motorem V8 to máte rychlejší na rovince, ale už je to docela těžké auto, americká auta bývají docela těžká, takže v zatáčkách to bude takové méně obratné. A ta verze s motorem 2.3 EcoBoost, ta vlastně, sice nebude ten tak rychlý na rovinkách, ale v zatáčkách to budete hezky projíždět. No, takže já jsem rád, že jste se dívali na další díl našeho Quick Info. Byl trochu delší než ten minulý byl až moc krátký, by přišlo. Takže to doufám, že se vám to líbilo. Možná se teď divíte, proč je tady napsaný vyrobila OTTVCZ v roce 2020, když teď je už rok 2021, tak já to natáčím ještě v roce 2020, ale už tu mám tady to naše nové logo krásné. No, sleduj mě na YouTube, auta nejsou nuda, naše heslo. OTTVCZ a příště se můžete těšit na Ford F-150. Takže já vám přeji krásný zbytek dne, mějte se hezky a naschledanou.